Vaření v multifunkčním hrnci KitchenAid je skutečně snadné. Nejdřív vložte varnou nádobu do zařízení a pak do ní přidejte ingredience. Přiklopte a stiskněte tlačítko Power. Přejděte na požadovanou metodu přípravy a potvrďte volbu stisknutím tlačítka Start Enter. Chcete-li změnit teplotu úpravy, stiskněte tlačítko Temp. Pak pomocí šipek doprava nebo doleva zvyšujte nebo snižujte teplotu na požadovanou hodnotu. Pro nastavení časovače stiskněte tlačítko Timer. Poté pomocí šipek zvolte dobu přípravy. Po předehřátí stiskněte tlačítko Start Enter. Časovač začne odpočítávat a jídlo se začne připravovat. Po dokončení se ozve tón. Chcete-li multifunkční hrnec vypnout, stiskněte tlačítko Power a držte ho po dobu 3 vteřin. Manuální režim nabízí 6 přednastavených režimů pro dosažení výsledků velmi blízkých vaření na sporáku. Chcete-li vařit v manuálním režimu, zvolte pomocí šipek možnost manuál a volbu potvrďte pomocí tlačítka Start Enter. Teplotu můžete rovněž upravit pomocí šipek. Nebo jednoduše vybírejte z manuálních režimů vaření tím, že šipku stisknete a držíte. Nakonec stačí potvrdit pomocí tlačítka Start Enter a jídlo se vaří. Teplota na displeji stoupá, jak se hrnec předehřívá. Jakmile dosáhne vámi navolené teploty, začne hrnec vařit. Multifunkční hrnec od KitchenAid.